myslel tu kartu takhle líta vonku. Líze mě. Kleskej. Co? Kleskej. A šup, tady šup, honem! Honem, neběží. Šup, tady! Pěkný tady ten, pojď! A šup, Káťo! Pěkný, a šup, běžte holky! Dobrý, a pojďte, šup! A dělej labko, doběhni! Doběhni, Katku, dělej labko! A šup, Adelko, šup, honem! Máš to pěkně připravený. Takže by mu to vzala jenom Bráťa. A šup, Katko, vem mu to! A honem běž s tím! To je Adela. Adelko, promiň. Za tu Katku. Motej. A šup! Můžeme vypíšet, já si dám to? Hej, Martina! Dělej!